Čau lidi, vítám nás u našeho prvního videa. Takže nedávno tam na tomto posadu zabili 2 lidi. Je to u Ameriky ve Františkových Lázních. Takže dneska si ukážeme ukázku pyrotechniky. Jdeme se podívat na ten posed. No tak jdem. Si ukážeme, jak můžete vidět tady ten zákaz vstupu. Tak dneska si ukážeme, tu největší pyrotechniku na světě. První začne od největší vidíte? Takže dneska si ukážeme, co udělá pirátka s flaškou plnou vody. Tak jenom málo to očo udělat, tady můžete vidět. Takže teď si ukážeme, co udělá mega petarda s tou flaškou. Tu flašku položíme, takže jdeme na to. Takže jak můžete vidět, tak to jenom tady udělat o hodně větší škodu než pirátka, protože je ještě jedna a už by se to protrhlo. Takže teď si ukážeme La Bombu. Takže tady máme La Bombu a uvidíme, co to udělá, taky to přiklopím. Takže jdeme na to. Takže tady můžeme vidět, jak zapali La Bombu. Už mu hoří. Jdu trošku dál. Tak. Takže bouchla. Takže tady máme místo výbuchu. Takhle, je to hodně víc poškozený, ale rozhodně to nepraskne. Ukaž tady tu spáleninu, čekej. Ne spálení. Je to prostě už celý vařící. A teď si ukážeme fontánku. To udělá. A ne, tak blíž. Ty vole, vidíte, tak to bylo hodně. Mírně ohlí, vypadá to, už to není flaška, už to kape voda, takže bude někde menší díra. To určitě mělo vysokou teplotu, ta fontána. Tak tady máme tohleto. To je popel. To už je popel. Takže teď zase ukážeme nějakou německou krabičku, co my budeme překvapení, co to udělá. To skoro hoří. Takže německou pyrotechniku nedoporučujeme, pro máčko to jenom monstra, to ani ne nějak silně. Takže jdeme na další. Neříkej nic, nebude slyšet. Takže opět německá pyrotechnika, zase mírný promáčknutí, je to ale o hodně silnější, možná se to rovná i La Bombě.
že teď jdeme na kulovou pumu. No, Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Takže mírně protrhlý. To už doporučujeme. Takže a Monster? Kdy? Monster to odkoplo, Monster spadl, takže to neudělal žádnou škodu. To se skutalo z toho, takže to neměl. Ať se podíváme na poslední římanku, kdy doděláme Monster i tu lahev. Zahotí. Takže jak můžete vidět, tak na tomhle posedu to vám dáme i článek z novin nebo z internetu prostě, že tam zabili 2 důchodce, teda ne důchodce, byl 50 let. Zatím se to vyšetřuje a když tady bude 5000 shlédnutí, tak vyjde na ten posed a budeme tam půl hodiny. Tak jo a... My si s vámi loučíme a tohle je konec, ne? Ne, počkej, a ještě jdem. Takže založili jsme teda nový channel, na kterém budeme my dva natáčet různý videa a čím víc lajků a shlédnutí tady bude, tak tím víc pyrotechniky a víc náleží prostě bude. Budeme to natáčet, budeme dělat challenge, pranky, trolling a tak. Takže to je asi všechno, my se s vámi loučíme. Zdar. Leš, já jdu stojat dál. Jde sem, vole, dělej, šťoupni si nalevo. Ne, ale zpomaluje.